Vítám vás u dalšího dílu Hardcore, takže v dnešním dílu bych se pokusil začít se stavbou domu. Off screenu jsem začal těžit, mám baky s vodou a iron pickaxe. Tak, tady bych si vzal nějaký to dřevo. Já tady jsem si ještě udělal cestička, natěžil těch pár ironů. Na tu moji hlavní bejsku bych si asi postavil někde nahoře. Já bych tam ten vrchol, který se v minulém díle kontrolovali a dodal. Ale když tam je potom skutečku, tu ještě nevím, jak bych si představoval, ale tak. Jo, v minulém díle jsem zapomněl říct, že hardcore je, že když jednou umřu, tak se mi smaže celý svět, ale nejspíš od jiných youtuberů znáte. Takže tak. A vaše komentáře jsem ještě nečetl, protože to točím potom, co jsem vydal. On potom bude točit. Komentáře jsem fakt konečně. Já se omlouvám, ale tady to si nechci říct. Takže si nechci říct. Já se rovnou vykraftíme krumpáč, tak můžeme jít zase domů. Takhle využiju moji vodu, tak a tak. Tak si dodám něco, vykraftit si ty pár věcí, možná si sebou nahoru. Vezmu crafting. Možná přemýšlíte nad tím, proč si nevykraftím, ale to nedělám, protože nechci mít miliardu craftingů a prostě tak, takže budu mít jeden, možná dva, záleží, to zatím za začátku jeden a nebudu lítat přes půlku světa kvůli craftingu, ale teďka ze začátku, když jsem skoro furt v blízkosti toho domu, budu využívat ten crafting, co zde mám. Já se ho vezmu. Mám si tak čestky, jasně, tady mám iron pickaxe, takže já budu používat jenom, vykraftím si jen tu lopatu. Vezmu si i postel, abych nemusel semka chodit. A zhůru do oblak a štíč. Jako další video bych měl v plánu recenzi třetí nejstahovanější hry na Google Play, ale teďka mě hrozně baví ten hardcore, tak ještě natočím tento jeden díl toho hardcoreu. A pak další video hnedka potom to bude ta třetí nejhranější hra. Každopádně jsme tady. Takže to hodně kopání, ale chci
ten vrchol trochu snížit, takže budu muset to tu skopat. Crafting si dám třeba sem. A vycraftím si lopatu. Tak. Že můžeme jo, to z toho nemám bohužel záznam, ale když jsem v off-screenu dělal tu cestu, to jsem vám neukázala, možná vám to během dnešního dílu. Jsem tam spadl do jeskyně, kterou mám hned pod barákem a málem jsem umřel naštěstí. Zbylo trochu života, tak jsem se stihl zachránit. Hodně rychlá série, jeden díl a konec. Tak jsem rád, že jsem se stihl zachránit. Když nad tím tak přemýšlím, asi bych měl v plánu si postavit nějaký malý domeček. Tedy domeček. Což by byl však do obrovského podzemního komplexu. Tudíž bych tuto podlahu srovnala tak tu úroveň 100. A ještě bych si... Bude ten domeček malý, ale... Blíží se noc. A co ti je? Pěkný výhled. Oh, creeper. Už mě... Nespawnulo, protože se mi moc nechce fejtit. Především já zatím nemám vlastně ani žádný armor, tudíž tak. A možná bych potom ke konci viděla tuto dolů a podle počtu tak možná i na něco dalšího. Ale ještě ježišimarja, už je mám zase skoro zničenou. To je děs. Další díl z hardcoreu bych nejspíš chtěl věnovat těžení, šel bych bridge minovat a já nemám styky. Ne, to mi neříkáte, že to je takový ten obrovský strom na výdách. Ne. No, aby se to pochopili, já když jsem ještě nenatáčel hry, tak na YouTube, tak jsem měl single a tam se mi s vědomkou se spawnovaly tyto stromy, jenže ono je to děsně otravný, to furt kácet, protože prostě tam třeba všude. A občas si tak neseseme vždycky.
Takže proto od té doby nenávidím tyto typy. Tak. Já pokud jste neviděli na díl, tak doporučuji, byl takovej úvodní, ale myslím si, že byl dost dobrý. Já si tam postavil ten úplně první dům, který to už nebudu potřebovat. Je to nejspíše můj dům, ale myslím si, že je dobrý. Vlastně ještě odsud 4 bloky dolů. A bude úroveň 100. To bude ještě trochu. Do komentářů můžete napsat, co mám dělat potom v dalším dílu. Já bych nejspíš vytěžit, ale pokud do komentářů napíšete něco, co by mě zaujalo víc, tak možná to změním na to, co napíšete do komentářů. Takže klidně do komentářů napište svůj názor. Další vlastně práce. I když ten domoček nemusel být zase tak velký. Domoček. Jo, tak vždycky něco necháme. Tady dělal takhle 3, 1, druhý, blok, pátý blok, 6. blok, takhle 3 a zase 1, druhý. Mě napadl dokonalý plán na písku. 3, 4 a 6. Teď je to skutách. Ten 6. Ten nebo ten? Ten druhý, 3, 5. a ten 6. už je ten totiž. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3 a první. Druhý. 3. 4. 5. a 6. My jsme měli takovej kosočtverec, já kruhy dělat neumím, takže takový kosočtverec, ale to nevadí. Jo, můj plán je teďka následující. Jak to?
Nic dávat nebudu. Já teď ten čtverec, malinký, hlínou. Pádem si udělám parcelu, na kterou vystavím ten svůj malý domeček, z kterého povede v té obří podzemní pejsky tajný tunel, nebo který bude ten tajný vchod. Tak. Zatím to nebude zase takový tajný, takže bych potom měl víc materiálu, tak bych to mnohem stálil. Ale to prozatímní bude taky dobrý, tam bude takový trubler sice na zemi, bude to takový moc, ale mně se to bude líbit, tak podle mě. Ale no, v dnešním díle bych asi postavil ten dům a v screenu bych buď navrhl, jak budou hory, teda to okolí, nebo bych začal s tím podzemní sekcí. A nebo ještě nevím. Možná bych si dostavil ten Rage Mine. Mě právě že napadlo, že bych tady takhle udělal právě umělý hory, který by způsobovaly takový ten bejska, ten malý domeček bude v takovém malém kousku mezi horama. Nevím, jestli to bude dobrý. Můžete to mi můžete dát vědět do komentářů, jestli se vám to bude líbit, ale já si myslím, že to by se to mohlo, když to udělám dobře, udělat jako hezký dům, ale měl bych se jít vyspat. Možná potom někdy bych se mohla i zaměřit na ochočení psů. To zní taky jako dobrý nápad, protože to tak se tak. Mě právě že napadlo tady si vzal línu, vložila bych 1, 2, 3, 1, 2. Potřebuju další hlínu. 2, 3, 1, 2. Já pokud se pohrát dneska se zvukem, tak doufám, že to bude ale jenom jeden. A způsobí to, že budu vědět, kde stavím ten dům. Bude mi tam 2, 1, 2. Ten zadek bude ten první pilíř. 2, 1, 2, 1, 2. Tady bude špatný. První
a jiný, co teď potřebuju toto. 1, 2, první pilíř. A stěžím za chvíli. 1, 2. A máme to. Máme vyznačený, kde ten dům bude, teď bych mohl to vyznačovače stvořit. Ano, ten prostor kolem bude dost malej, ale to se dá vždycky zvětšit a mně se to zatím zdá jako dobrý. Možná někdy off screenu, nebo zase na streamu. To jen streamovat mám taky v plánu, ale to až někdy, kdy za dlouho předávno. Takže asi někdy off screenu, protože nemám plánu udělat první, jak po dosažení 52 ratel, takže klikejte na odběr a já jdu ještě jípsky dodat pilíře. Vlastně byl dobrý nápad. Tak. Základní rozměry toho barčečku toho mýho domku jsou pilíře. Takže kde bude vchod? Já bych si vchod představoval tak tady, tudíž tady takhle k dveře. Omlouvám se za to, já neumím vůbec dělat design, tudíž to bude jasný. Ale to doufám, že nějak přežijeme všichni. Protože mám naprosto děsný stavitelský schopnosti. Přesně já stavit umím ANF Survival. Mám v kreativu dobře stavit, ale v Survivalu moc ne, ten dům je hrěsně malý, ale to je jenom vstupní místnost, bude jenom vstupní místnost do mý obrovitánský basecamp. A tady chci už ten crafting a prostor. Nechám tam kam teďka umístím, což znamená, že se budu muset vykraftit časem baví. Ale tak. Tady bych ještě udělal podlahu. Dřeva, abych ušetřil, tak použiju sleby. Normální taktika, jak ušetřit materiály. Použít slevy. Teďka ještě otázka, tam umístím teda trapdoor, kterým se příští díl zabývat nebudeme, až ten další, nebo potom někdy až později. Protože zase takhle extra věcí bych nechtěl udělat každý díl. Jako jiný. No vlastně jsem si to rozkraftil. Ale teď jsou itemy stejné je všude dost, tím se tím nepotřebuju. Ať se tam klidně nespavne. Do komentářů mi klidně napište, kam mám dát ten trapdoor, jako tajný vstup do mýho, jako vstup do mýho tajného domečku. Přesně do obrovitánské basecampu, kterou mám v plánu dalších vlastně až za dlouho.
protože teďka další díly vlastně v plánu dělat nějaký jiný, abych furt nedělal jenom stavěcí není nové bejsky, ale další by bylo 100% těžebný a byste rozhodli vy. Tudíž do komentářů můžete napsat, co mám udělat za díl po tom dalším dílu. Teďka ten další bude 100%, ale ten, co říkám právě, že ten těžební, protože taky potřebuje nějaký suroviny a vybavení. Dále. Takže. Já jsem bych si dala ještě ty dveře možná. Taky trochu. No. Rozkraftím si trochu dřeva. Kraftím si jednu čistku, rozkraftím ještě trochu dřeva. Kraftím trochu tohoto. Tak a teď bude problém s tím designem. Tady bych to dal takhle nahoru. A pak tady. A už mi došlo dřevo. Takže jsem si dala čistku. Ale stopnu do komentářů a napište, kam mám potom ve výsledku dát výsledný vchod. Jiné bejsky. Neumím dělat designy, takže proto k tomu domku mám jediný slova. Může to být ještě horší. Asi to možná. Tak. Bych to možná udělal, takže bych to udělal takhle. Tu těch dveří musím upravit. Ale ten dům už je celkem dobrý, mám takový pocit, ještě semka vydala. To je děs. Už vím, jak to udělat. Je výhoda, že s takovým můžu takhle kraftit i zvenku. Ale já to dělám, takže semka takhle dám. To jako. Tak. Pak tlačím takhle. Tak. Samozřejmě. Teď
vždycky tak. Tady zbytek materiálu z výstavby můžeme uklidit. Vždycky si vyklidím celý inventář. Nechám si u sebe stek hlíny, jídla, tak do zničení. Tak a tak. Takže shůru vám ukázat, jaký naprostý nepokrok jsem udělal v mých dolech. To je yes. Jak jsem dopadl? Před sebou možnou kariéru. A místo, abych natáčel smysluplná videa, tak vám jdu ukázat mý děsný dole. Celý dům. Bude sloužit jenom jako prozativní dole. Prozativní, protože je možná taky přesnu. Iron. Za ten se zlobit nebudu. Tak, tady po vodě. Plavu nahoru. Tady jsem vytěžil. Tady jsem ještě někde viděl další irony, jasně. Co myslíte, zombíci? Že se ke mně dostanete? Tak to doufám, že ne. Protože moc nemám v oblibě fighty. Máme ironu 9, to je tak... Ne, chestplate potřebuju 8. Takže to je na chestplate a štít. Tolik těsně mu. Au. Vlastně nemám dodělaný žebřík. Oh. No. No lucky. Okay. Oh. To bych... Bohužel, tak jsem je vyhodil. To je to don't lucky. Naprosto nehezký.
Ale tady jsme takhle, tady. Konsistenci zde. Podíváme se, kolik máme. Máme 21, což máme 6 na. Později potřebuju 5 na chestplate. Jde 8 na chestplate. Potom 5 na helmu, což máme 13, potom 4, což máme 17 na boty, pak 1, 2, 3, 4, 5, 6, pak 7 na kalhoty, 20 a na to. Dobrá, máme na celý armor a na jeden. A na štít. Ještě. This is not lucky, not. Don't lucky. Já jdu nahoru si to vypíst a vytěžím si to a půjdu dolů se zas, až budu mít štít. Tak. Nechce se mi to moc riskovat. Ale tady ještě 2 máme, což je dobrý, ale semka nedáme, že nemáme dřevo. Což je taky ode mě nechytrý ho nechat dole. Teda vlastně nahoře. Ale tady máme sekeru. Tak na dolní použití si zde pokácíme strom. Jeho dřevo dole nechám a budu ho používat tady k dočasných dolech. Prakticky tuto kejvku já pořádně už používat nebudu. Jak moc často nepotřebuji. Že rozkraftit. Vykraftit si toto. Ať jsem vykraftil jeden, jsem vykraftil 2. Tak se jeden klidíme. A vykraftíme si jeden štít, jeden chestplate a to je asi zatím všechno. 2. Líbil se na meč. Potom ještě což vlastně na meč mít budu. A nechci to riskovat, ale měl bych mít, protože zde 2 byly. A 2 jsou přesně na meč. To se peče hrozně dlouho. Tak už máme na boty. Mám styky? Nemám. Tak si vykraftím tak pár styků. A co nám chybí? To je 7. A to je 5. A my máme 2. Takže to by mělo být 12, tady je 1. To mi nevycházet. To mi nevycházet. Že jsem se někde sekl. To je 10. Je to nevíde. Helmu potřebuji krát. A to 7. 12, mě to nevíde. Já jsem si musel někde ve výpočtech seknout, protože mě to nevychází. Tak. Kalhoty. Budou až na chvíli. Já to nechám dovypět během toho. Co si dolů, konečně se štítem. Takže ty poslední chybějící a je... Au. Tak.
to není dobrý, že jsem se hitnul. Tak hold, to bych si taky vlastně mohl vytěžit. Ty by se mi potom mohly později také hodit, tak. A to se mi nelíbí. Teď si učím ten kamenný krumpáč, ale já tady, jak dotěžím si ty irony, tyto a potom ty, co mám tam, což jsou tyto, vypeču si je a do háje. No i noc a já jsem se nevyspal. Každopádně jedu do mých dolů. Tak snad to nebude zase takový průšvih. Vůbec to nemám nastavený na hardcore. Což znamená, že to bude průšvih nejen tou. Tentokrát už by mi to na ten meč pro mě vystačit. Nemusím dělat nějakou komplikovanou matiku. Takže máme meč. Jeden. Jak s těma craftingama, že jsem crafting zvládla. Ale na to, že jsem šel jenom pro irony, abych se cítil více v bezpečí, protože jsem ani nevěděl. Tak si myslím, že se z toho stala dobrá. Tak a konečně se cítím bezpečně. Full iron, iron meč, iron krumpáč. Abych si ještě udělal iron sekeru a lopatu. Rovnou ať to máme hezky všechno, tedy tak. Sekera, lopatku nemůžeme, to mi chybí styky. Lopatka a to se ještě vlastně nechám u sebe. Můžu úspěšně prohlásit, že dnešní díl je dobrý. Tak se ještě naházím na všimněte a irony dám sem. A tady takhle, jako minule, jako tentokrát už bez postele. Dnešní díl ukončil. Takže projektík se broučí. Čau.